Ahoj, David, EU Runner. Tak, 6:30 ráno a zdravím vás ze startu závodu Nízkotatranská stíhačka. Pochodu na start. No a v tomhle závodě mám problém s tím, že vůbec nevím, jaký mám zvolit tempo, protože v půlce závodu se to láme a jenom 100 závodníků může pokračovat dál, zbytek musí zůstat tam. Je to kvůli tomu, že v Nízkých Tatrách je nějaký zákaz pohybu po večerech nebo po nocích, prostě po Národním parku, takže jenom stovka lidí má výjimku a může pokračovat dál. Tak první 6 km bude po asfaltu, takže je to takový rychlejší, ale pak to začne stoupat. Kálová hola, to nejtěžší stoupání máme za sebou a valíme dál. Třicátý třetí kilometr a začíná být brutální vedro. Naštěstí se to odpoledne má zatáhnout a možná i trošku sprchne, takže to přijde vhod. Ale pít mám pořád co, občerstvovaček je dost a navíc jsou úplně skvěle vybavený. Takže velký dík organizátorům, fakt super závod. Zatím si to užívám. Jdeme dál. Ještě kilometr a budu vědět, jestli pokračuju dál, nebo jestli mám konec. Vy už to možná víte podle délky videa, ale já to ještě netuším. Ale už za kilometr se to dozvím. Držte mi palce, ať jsem do 83. místa. To bych v Lapech, to bych ještě pokračoval. Tak paráda, vyšel jsem se do limitu, takže pokračuju dál. V žaludku teplou polívku, hned se šlape líp. Čeká mě ještě nějakých 51,5 km. No a zatím to vypadá, že bych mohl být v 11 večer na místě. Ale ještě je moc brzo na to říkat, jak to dopadne. Za chvilku chopok, tohle je suverénně nejkrásnější část tohohle běhu. Fakt je to nádherně. Pěkně, pěkně. Vyšlap na chopok. Nejvyšší bod dnešního výletu. Tam. Šedesátý pátý kilometr a v této části trasy se mi běží skvěle. Nic mě nebolí, jako jsem utahanej, ale tak nějak celkově, ale to tělo to zvládá a běží dál. Takže fakt si to užívám teďka a je to nádherně. Celou cestu běžím sám bez parťáka, ale teď už se to asi nezmění, protože když jsem vyběhl na kopec, tak přede mnou široko daleko nikdo a za mnou taky ne. Takže asi do cíle
těch posledních 22 km poběžím sám. Teďka na ten poslední úsek, 18-kilometrový, jsem si vzal jenom litr vody, nebo vody, nějakých junťáků nebo něčeho. A očividně je to málo. Takže musím, udělal jsem si systém přídělu a každý 3 kilometry se můžu napít hodně zhluboka. Snad to vydržím. Kilometr do cíle. Ten předposlední úsek byl drsnej, chyběla mi voda a na občerstvovačku jsem doběhl úplně dehydrovaný, takže jsem tam musel strávit aspoň půl hodiny. Lil jsem do sebe všechny možné tekutiny. Vypadalo to, že se z toho úplně nevyhrabu, ale naštěstí mě z toho vytáhl borec, který si mě vzal na cestu na poslední úsek sebou. Běželi jsme spolu a nakonec jsme to zvládli až sem. 18 hodin běhu, protože jsme startovali 6 ráno, že jo? Takže za 18 hodin jsem to zvládl, což je podle mě super. No, ale každopádně pro tohle video už je to všechno. Takže díky za sledování, mějte se fajn a uvidíme se zase u nějakého dalšího běhu. Do té doby, ahoj. Je to tam.